Deník Moje noviny. To je trošičku problematická část, která Chrast jako takovou pálí, protože se tady připravovala výstavba a lokalita pro výstavbu rodinných domků, která momentálně teda se zatím neřeší, protože naráží na problém finanční. Zajímavé lokalitu teda, jestli můžeme. Lokalita by to byla tady vlastně za mezi benzínovou čerpací stanicí a mezi silnicí, co vede na nádraží, za vlastně za Sokolovnou, tam na začátku Chrasti. Promiňte, že vás přeruším, že jste neměli tady nějaký problémy dokonce s nějakým církevním majetkem? No, to je další věc, protože u nás ten rozvoj je vázaný opravdu na ten církevní majetek, protože Chrast hodně pozemků, které jsou v okolí, co má ve svém katastru, jsou vlastně církevní, bývalý církevní majetek a čekáme, jak dopadne vyrovnání státu s církví a potom ten majetek může být uvolněn, protože momentálně pod správou úřadu pro zastupování státu a de facto na tom majetku je blokace permanentní a nedá se tam využívat ani třeba na dlouhodobý pronájmy. Jasně, a jak je to teda významný problém? Kolik procent, řekněme, těch pozemků, které by přicházely v úvahu, vám to blokuje? Polovinu nebo většinu? Já bych řekl, že polovinu, možná nejvíc, záleží na tom, co máme na mysli, jestli opravdu třeba na výstavbu, tak ty lokality, kde teda ten církevní pozemek je, tak nám blokuje třeba i 90%. Takže pokud se dneska Chrast rozrůstá, tak kde, pokud se rozrůstá? Rozrůstá se minimálně, snaží se využívat třeba místa, což dřív bývaly třeba zahrady soukromí, kde se teda zmenšují, že majitelé nechtějí se starat o zahrady nebo o nějaký takový prostory, které dřív se využívaly spíš k pěstební činnosti. A je to svým způsobem otázka pouze soukromých investic a soukromí výstavby bez spoluúčasti města. Takže vy teď jako město v podstatě nemáte možnost navýhnout nějakou lokalitu, kde by... Ne. Dokud se nevyřeší ten problém s tou církví zřejmě, tak je to opravdu pro Chrast komplikovaný nabídnout. Ale ten problém teda, to je hrozný, to se táhne přece už... Ano. Je to otázka a je to problém spíš opravdu politické reprezentace, jak státu, tak církve, než na naší místní komunální úrovni. Máte nějaký signály, teď volby, je to jasný? Signály byly, když byl vyčíslený majetek, vyčíslený vlastně náhrady, kdy byla parlamentní komise pro tady to zpracování, kde se vypadalo, že by nějaký dohoda, konsenzus mohl nastat, ale postupně to bylo rozporované a vlastně to šlo tak nějak dostracena a z hlediska dnešní politické situace ty naděje naše se podstatně zase oddálily a vrásky prohloubily, protože myslím si, že to je zase problém, který se odsunul na neurčito. Deník Moje noviny.